Zdravím vás, milí posluchači. Dnes se Hindustan Times ptá, jestli USA zásobují Ukrajinu zakázanými vysoce rizikovými bombami, aby čelili Putinovým silám. Kiev žádá smrtící bomby z Washingtonu. Chce Ukrajina použít zakázané bomby k cílení na Putinovu armádu? Bude USA exportovat zakázané vysoce rizikové bomby na Ukrajinu. Kijev žádal zakázané vysoce rizikové bomby z Washingtonu sděluje Reuters agentura citující americké zákonodárce. Podle Reuters Ukrajina požádala Spojené státy, aby poslali kont kontroverzní MK20 Kazetové bomby, MK20 bomby, jsou bomby, které se schazují z letadel a jsou určené především jako zbraň proti obrněným vozidlům. a tak, Takže požádali o kontroverzní MK20 kazetové bomby, zbraň, která je zakázaná ve více než 100 zemích a kterou chce vystřelovat Ukrajina z dronů. zbraně jsou zakázány v několika zemích kvůli vysokému riziku, které představují pro civilní obyvatelstvo. Podle zpráv Kieva, Kiev naléhal na americký kongres, aby stiskli Bidenovu administrativu, aby schválila dodávky. Ukrajinští úředníci údajně tlačili americké zákonodárce ke schválení na Mnichovské konferenci. Spojené státy jsou. Mají zakázaný export kontroverzních bomb podle zákona. A munice MK20 je schazována letadlem a uvolňuje více než 240 submunic ve vzduchu. Umlova z roku 2008 o kazetové munici zakázala zbraně poté, co ji podepsalo více než 100 zemí. Každopádně mezi těmi, kdo ji podepsal, však nejsou ani Spojené státy, ani Ukrajina, ani Rusko. Bílý dům již dříve vyvolal obavy z použití takového druhu munice. Rusko opakovaně tvrdilo, že Kiev používá sovětské kazetové zbraně v rezidenčních oblastech. zejména v Doněcku na východě, který byl svědkem intenzivních bojů.